Ale nám odstartoval. Ale vidíme, že nám Bčko uteklo od stroje, takže Bčka nám ho nepřipojil na stroj PS8. A rozdělovačník tento valil, ani nevěděl, že to nemá připojeno. Ale vidíte, hasiči sboru si poradí. A vodu už máme v hadici. Za chvilku budeme mít tu vodu na proudnici. Levý proud už je sestíhnutý. Na pravém proudu se to zatím nepodařilo, ale už tam je voda, je to dobré.